Pojď to přitáhnout. Připravíme tě. Já!
Jede malé! Jede na krátké, jde na zádu. Pojďte si očima! Ne, vampiru. Samej, pardon. Pojďte! Tam nechoď! Je tak. Půjdu 2 metry, parkuj. Nechci jít dopředu. Dobře. Pojďte, jdeme, jo? Jdeme. Je to o dva, pojďte. Jdeme sami. Pojďte na měvicu. Perfektní úder. Jo! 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 J
Pojď.
Pojď to. Dobře to ne. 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 D